Akce. Tým. Krev. Nervy. Stres. Hysterie. Rychlost. Zkušenost. Zážitek. Pomoc. Nadšení. Tady ve Brodnicích se snažíme všechny tyhle věci dát dohromady. Zvládnutí první pomoci z teoretických, praktických a i vlastně netechnických komunikačních dovedností. Takže to o třeba komunikaci v týmu, o tom, jak ty lidi navzájem dokáží spolupracovat, jak dokáží naskládat priority, jak včas zavolat pomoc. Wow! Wow! Wow!